Čau, čau, vítám vás, Mineko, u už druhého tutoriálu na program Cinema 4D. A v dnešním díle si ukážeme, jak vlastně vložit Minecraft svět do Cinema 4D. Takže půjdeme tady na tu stránku v popisku videa, na ní budete mít odkaz, takže si nemusíte nic složitě opisovat. Dáme si tady Download for PC. Vyskočí nám to tady, hnedka to uložíme. Tak. Za chvilinku se nám to stáhne. Půjdeme do složky, kam jsme si to uložili a extrahujeme si to. Chvilku to potrvá. Počkáme si. Tak, už to je. Tady to zazipovaný můžeme smazat. A teďka si otevřeme tohle. Máme tady jednu složku, která je jako exe, takže program. Takže tohle už nebudeme potřebovat, to si můžeme zavřít a pustíme si. Takže si ji otevřeme. Tak, a teď si vyhledáme vlastně save, který si chceme do toho nahrát, takže v mém případě to bude tohle. A teďka vidíme, omlouvám se, tak. Teďka vidíme, že tady máme nějakou vesnici vlastně z našeho saveu, takže si ji označíme takhle pravým tlačítkem. A musí být takhle celá růžová, takže když takhle není, tak to je špatně. A vidíte, teďka se to jako tak načetlo. Je to vlastně od nejnižších poloh. Tak, a je to. Teďka si dáme, když to máme celý označený, co chceme, tak si dáme Fill, Export for Rendering. Ještě si budeme vlastně muset vytvořit nějakou složku, do které to chceme vložit. Takže tady si vytvoříme třeba nějaký test. Test. To, tak. A tady si to teda uložíme. Jak jsem už říkal, tak do toho testu a pojmenujeme to také test. Tady to potvrdíme. Tak, tohle už můžeme zavřít, to už nebudeme potřebovat. A teďka tady máme plno složek. Takže teďka přejdeme do Cinema 4D a otevřeme si vlastně tady to. Jak jste si to pojmenovali, tečka oboj. Měřítko dáme 1000, abyste to měli stejnoměrný s vaší postavou. Tak, a vidíte, že už tady vlastně něco je, ale nemá to vůbec nějakou žádnou barvu, vypadá to divně, ale už to Minecraft trošku připomíná. Takže teďka si vlastně označíme všechny s kratkou CTRL-A a tady si dáme textura. Tak to si dáme. Zase si najdeme to, kam jsme si to uložili. A otevřem to, jak jsme si to pojmenovali. Pomlčka RGBA. Tak. A teďka už vidíme, že to má už nějaký skutečný nádech. Vypadá to už docela dobře, ale přece jenom ty kytky a ta tráva je neprůhledná. I to sklo, takže nevypadá to pořád úplně dobře. Ještě tomu něco prostě chybí. Takže teďka půjdeme takhle sem do základu a vypneme odlesk. Pořád máme všechno označený a zapneme alfa. Tak. A teď nám tady vyskočila další složka. Tak tu si otevřeme alfa. A tady si dáme textura a dáme si zase, to jak jste si to pojmenovali, pomlčka RGBA. Otevřeme si to a vidíte, že už to je to přesně to, co jsme chtěli. Už je všechno průhledný i vypadá to skutečně. Můžeme se podívat i třeba dovnitř, do té budovy. Můžeme třeba takhle si to zkusit vyrenderovat. Třeba takhle z pohledu té kovárny.
Sice to bude nic moc, protože jsme tam nic neupravili, ale vidíte, že už to opravdu připomíná Minecraft. Vidíte? Už to vypadá opravdu skutečně. Když tak si můžete načíst i větší oblast, ale bude to trvat o to déle. Takže já doufám, že jsem vám tímhle tím kratším tutoriálem pomohl. Pokud ano, tak bych byl rád za like pod videem a i případně odběr. Já se s váma loučím, uvidíme se u dalších tutoriálů.